Je tady prostor pro týmy z okresu Platov, aby je pozbudili. A myslím, že všichni jsou zalezní vevnitř tepla. Jenom blázen by tady stál celou soutěž. Tak děláš, jo, máš? A je ostatáno, Neznašov na dráze. Johnny Salia prozradil, jako jste se byli podívat i na poslední soutěži extraligy v Jaronicích, kde sbírali zkušenosti. Tady trošku jsme... Takže 24,71 hodnota nejhorší z těch třech roků, co tady byly. 24,71 je hodnota, která se zapisuje pro tým Neznašovi.